vole, Meli, co ty tady? Já jsem na regionu, co ty tady? Já taky. Vítejte v Brně na regionu! All's my life I had to fight, nigga. All's my life hard times like yeah, bad trips like yeah. Nazareth, I'm fucked up, homie, you fucked up, but if God got us, then we gon' be alright. Nigga, we gon' be alright. Nigga, we gon' be alright. We gon' be alright. Do you hear me? Do you feel me? We gon' be alright. Nigga, we gon' be alright. Huh? We gon' be alright. Nigga, we gon' be alright. Do you hear me? Do you feel me? We gon' be alright. Čau. Ahoj. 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 Mama. Ahoj vlogu. Ahoj. Ahoj vlogu. Tak prej, že jdeme ven. No more, keep up, can't stop. Ooh, singer, bad, bad man, killer. Some move, some rock, some simple liquor. Move, you quick, keep up, girl, jazz, drop, quicker. Make a dance couple times, girl, I take my picture. Make me fuck up in your Jeep, Jeep, Jeep. Víte, jak poznáte tanečníky na soutěži? Takhle. Takhle. Já si nebudu dělat. Je to ono, lidi. Já jsem spocená až po prdel, takže mě netoč zblízka, dík. Je tady dneska hair salon. Stačí 15:00. První takový hezký máme mikinky. Kde máš tu flešku? Stelče je poprvé na vlogu. Tady máme věci. Je to tady jak, nevím. Stelče vám natočí super záběry do vlogu. Bych řekla, že tenhle záběr je opravdu super. Ahoj. Jsme tady! Máš to dobrý? Opalovací session u Bobby. Je to tak, tady máte krásný výhled, stromečky. Krásná hudba. Jo, jako v přírodě. Víš co? Je to tak. Čau lidi, tady Adry. Nacházíme se u Bobby. Bobby. A je to 30 minut dopředu. V show nás je 80. Máme tady nového hosta, Kristýna Veslová. Ale budu vám fandit. Yes. Nějaký tvůj nejoblíbenější den z Holmu. To je takový mluv, to nemají co tančí s hroncem. A to mám místo hronce takhle. Dobře. A mají ale Aha. Já sluším. Zavolejte Klárci. Linda, make-up artist od roku 2025, je rok 2025. Co? Tady ukaž nám, co máš na sobě. Takže Adry tašnička, Meli tašnička a Sobča tašnička a Adry bunda a Adry kalhoty. Holky to zajeli, Kotul udělala, takže super. Co papáš? Bagetu. Jsme to tam řekli minule, jak jsme to tam nemohli dát. Něco špatného. Ty vždycky nějak... Meli trénuje. Lež. Já mám tak... Ničíš mi záběr. Guys, fakt se bojím, že to pokazím. Představovali jsme to v pondělí. Zary, prosím tě, můžeš to otočit na přední kameru, abych se viděla, děkuju. Čau lidi. Tam jsou rodiče za mnou. Spravit, aby tam... Shoutout pro Vanessa a její salát. Ale voní to úplně těstovinovo salátově. Za 10 minut jdeme Justina. No,
Ty vole, nemůžeš tak tlačit. No. Dobrý. Takže nevím, kde je Meli a Stelča, tímhle vás hledám. Už je mám. Tancujeme. Za třeba 20 minut začíná vaše kategorie. Jo, a nevíš kolikátí? Ne. Jak se těšíš? No, netěším se. Co budeme to Řvat. Bude to Netěším se. Bude to banger. Nepište mi, já vím, že tady jsem, jo? Těšíte se? Pěkně vidí. To je Eleny a to je Lindička. Dobrý den. Si nikdo neví. Dědek Barborový. Dobrý. No Edy nikdo rád nemá. Ale ten efekt byl dobrý. Jo, byl hodně dobrý. Ahoj. Hey, baby, listen, I got this great new JT album, and if you've got a turntable, maybe we can get it on. Amry, řekni nám, jak to hodnotíš. Já jsem se zamilovala do něj. Tam je Justin Timberlake, prostě srdcovka má. Jo, Amry, jo. Bylo to fakt cute. Můj bobík, pupsi. Jo, to jestli tam dáš, tak ti zabiju rovnou. Dám. Čau lidi, tady máme, našli jsme tady celebritu. Našli jsme tady prostě random, jsme vyšli, dotancovali jsme a najednou... To je všechno? Ne! Tady máme Juliana. Máti to ráno trvá v koupelně. Vyčistil jsem si zuby a použil jsem Colgate Max White, aby měl bělejší zuby. A potom jsem byl ve Splashe, použil jsem šampon, který má Segra, protože je stříhá, takže má kvalitní inside šampon for curly hair. Potom jsem použil Rituals Shower Foam, aby voněl. A potom jsem šel na skincare. Použil jsem ještě gel na osvěžení, potom jsem použil tonik, aby fungoval gin. Potom jsem si dal sérum, 1,5 hyaluroniku aqua kyselina. Potom jsem si dal krém, Ultra Facial Cream, hydratace kožina. Potom jsem si dal creamy eye treatment s avokádem a potom jsem si nakonec dal SPF, aby sluníčko nepálil ten tejci. Takže mi to vlastně dávalo. Dneska jsem vynechal emulzi a ještě jsem vynechal... A jaké ti doma teče voda? Studená. Svodilo pana, když se hruběček Dance Masters. Řekni to, ty víš to! Dance Masters! Do TV, do TV B-Fresh Studio. Ahoj, jdem se nachystat, tancujeme teďka show. Ahoj Vanes. Ahoj. Rošáda bude banger. Ne! Ne! Černou. Dívejte, Vanes, úplně vybavenost. Olačika. Aha. Olačika, palačinka. To bude moto tohohle vlogu. Ona mi krakra, skibidi to je ta. Skibidi to je leta. If I wrote you a symphony,
Just to say how much you mean to me, what would you do? Tady je Stelča. Co bychom bez ní dělali? Dělal by ti to někdo jiný a bylo by to úplně na hovýr, takže ještě, že je tady. My máme fanoušky! Milujeme miliard! Takže lidi, dejte odběr, like, sdílejte tohle video a pojďte je podpořit, protože to jsou fakt kočky. Veronika. Děkuji vám a jak se jmenujete vy? Já jsem Mariana. Lekce. Teď vám něco řeknu za kovkou. A to se skibidi. A to jsem nebyl skibidi. No. České parky s kečupem a hořčic. Takhle kostičky tady máme, tady je Leila, tady je Linda a tady je Vaneska. Pocity? Tak dej hlavu nahoru a dělej, co tě baví. Slibno, co tě baví. Starý nebo mladý, more, nic je nezastaví. Tohle je tvůj svůj chili lifestyle. Tohle je tvůj chili lifestyle. Když ti svět pošle dolů je náročná konkurence. Strašná konkurence. Ze 100 kámoš. 6. místo, právě 6-5. První místo, Divi Studio. Čaukáme na vyhlášení. Anička se nám ještě tady neobjevila. Jak se cítíš? Strašně unaveně. Jsme my prej, děvča. Když jsme prej, že my, tak ahoj. Čau. A moji masa. To doma. Lidi, jako unpopular opinion, jako já jsem ráda prostě, jo? Prostě je jako kdyby prostor pro zlepšení. Takže to je důležitý, prostě posrali jsme to trošku, ale má to potenciál